Já jsem si vždycky dělal srandu, že jsem jeden z mála sportovců, kterýmu se vede náčiní klidně i do dvoumístního auta nebo kabrioletu nebo jakýkoliv sportáku, který má fakt malý kufr. No a to vám dneska trošku dokážu, protože v Toyotě se rozhodli, že je super nápad půjčit na víkend skejťákovi auto snad za 3 miliony nebo kolik stojí. No a je to Lexus LC500. Lexus je sesterská firma Toyoty, takže vlastně úplně v pohodě, že tentokrát budu řídit jinou značku než je Toyota, s kterou mám spolupráci a takhle na víkend si prostě vyzkouším sportáka bez střechy. Úplně unreal, já jsem nikdy takovýhle auto pořádně ani neřídil a jsem hrozně zvědavý, jaký z toho budu mít zážitky. Tak jdem na to, tak vám ukážu tu káru, protože to je úplně nejvíc. No a tohle je ono. Úplně neuvěřitelný. Tady je takový malý čudlík, no. Tady máte důkaz, že je to ideální auto pro mě. Skate se vejde. Jako minimálně tenhle ten víkend se budu hodně cítit. Sice opak budu muset vrátit, ale zážitek bude určitě skvělý. Má to V8, téměř 500 koní. A já jsem asi nikdy nic takhle rychlého a ještě ke všemu bez střechy neřídil. Tak včera jsem zatím trošku projel, protože jsem vůbec nebyl schopný natáčet úplně jaký ty první pocity, ale nemnou nic. Musíš natočit už jen tu kliku, že jo? Už jen to je styl. Jo, no. Nejvíc satisfying věc, když nastartujete, tak se vám posune sedačka a volant. A ten zvuk zvenku, jak se tam tak bručí. Tady je USBčko. Jsem se ptal, kde je USBčko. Jsem ho našla. Tady se stavuje střecha. Snad jenom jednou za celou dobu jsem si půjčoval auta, tam bylo odvětrávání sedaček a je to moje nejoblíbenější věc, to je fakt lepší než vyhřívání snad, ještě když je prostě trošku teplo, jako je dneska. No, vyhřívání volantu, to mám teď taky v autě, jako abys viděl. Ale vyhřívání sedaček je nejlepší, to totiž není o té teplotě, to je o tom, že tě bolí záda, že se zařeješ, že jo. Jako má to fakt obrovský kola a hodně nízký pneumatiky a v Praze jsou moc vysoký obrubníky, takže vám musím říct, že jsem opravdu hodně opatrný. Celkově jsem dost opatrný, protože to má 500 koní a náhon na zadek, takže kdyby bylo mokro nebo prostě někde vám to ustřelilo, tak to bude asi hodně divoký. A vzhledem k tomu, že bych to úplně nerad platil, tak budu něžný. Tohle je třeba věc, co jsem myslel, že mi bude vadit, ale je to vlastně strašně satisfying, že tady máte takhle prostě dotykáč a tím si odvládáte tady displej. Já už tady mám samozřejmě nastavený chlazení sedaček naplno. Už mít krásně mikinu, nebo mít spocený záda. Spotřebu máme krásných 14,8 litrů. Mě ten víkend bude bolet. Ne, nebude, to je radost. Moje sebevědomí v tomhle autě vzrostlo o 100%. Dal bych tam ještě další vtip na něco nevhodného, ale to tam dávat nebudu. Už mě baví prostě jenom, když na to maličko šlápnu a prostě to je tak dobrý pocit. To jsem vůbec, mě vůbec neměl dávat zkoušet tohle auto, já už teď vím, že potřebuji sportáka. Musím začít šetřit. A je to hrozně příjemné nařízení, já jsem fakt čekal, že se budu bát i taky to manipulování, jako parkování a takovéhle věci, a jsem s ním úplně v pohodě. Bych čekal, že budu to víc vylekanej z toho. Jedeme právě 37 km za hodinu a jdeme stáhnout střechu. Měl by to trvat 15 sekund. Happening. Hotovo. Goodbye, můj účes. To bylo poprvé, jsem si sundoval tu střechu za jízdy. Ale předjel nás. Chyďo! My si vychutnáváme jízdu tady jenom bez střechy, já nepovím, já nikam nespěchám. Ne, ale jako fakt, z nějakého důvodu mi přijde sundovat střechu za jízdy prostě divný, že musí odletět, nebo já nevím, ale úplně bez problémů. Mě spíš zajímá, jestli to jde to. Hele, teď to můžeš odhrábnout. Sport. Olex.
Já samozřejmě jako správný Pražák, narozený tady, znám nejlepší fotospoty na auta v Praze. Dobře, ne nejlepší, nejvíc profláklý. Tady je jeden fotospot, kde každý podle mě, kdo si potunil auto nebo má něco, co chce vyfotit, tak prostě musí jet sem pod most a vyfotit to auto tady. Takže to samozřejmě musím nějaký splnit. Kluci z Prahy by mohli dělat nějakého průvodce. Kde fotit auta v Praze? Další debil, co jsem jde fotit auto. Ale jako já se nedivím, ono tady to místo vypadá fakt cool. Kromě řízení tohle skvělého auta tenhle víkend mě čeká ještě jedna super věc a to je běh. Každý rok běhám Wings for Life World Run, je to vlastně charitativní běh od Red Bullu, kde vlastně všichni běžci na celém světě běží ve stejný čas a veškerý výtěžek jde na výzkum poranění míchy. Já už to poběžím snad opravdu po sedmý, mám dokonce založený i svůj vlastní tým, do kterého se předávali lidi, jmenuje se Proto poběžím. No a dneska to vidím, že zaběhnu takovou pohodičku, protože v tomhle běhu to funguje tak, že každý si nastavuje svůj vlastní cíl. Prostě důležitý je běžet za ty, co dneska nemůžou. Jestli uběhnete kilometr nebo 50, to už je na každém. Tak, jdem na to. Tak jsem dal hromadný start, teď jsem na nějakém 6. kilometru a zatím tohle to docela jde. Jsem aspoň nějak 10 kiláků za mnou, ale zkusím to ještě trošku natáhnout, dneska se cítím dobře. Tak já mám doběhnuto, bylo trošku náročný to natáčet, ale nakonec jsem dal 13,5 km, dostal jsem i takovouhle odměnu, abych měl vzpomínku, no a těším se na další rok, musím říct, že dneska mi to bavilo a chtěl bych jednou dát i půlmaraton, já fakt moc neběhám, jenom párkrát za rok, takže takhle si trošku vždycky šáhnu na dno a musím říct, že teď ty nohy trošku cítím, nicméně doufám, že další rok, teda v mém týmu, Proto poběžím, se uvidíme. Co vy, stop? No, když máte počíně nějakýhle auto, tak se to samozřejmě musí nafotit. A kdo jiný se toho dneska ujmul, než slovy. Jako takhle, to vypadá fakt nejlíp. A mě se to auto čím dál, jenom každou minutou se mi líbí víc a víc. Naprosto jsem se na to zvykl a bude se vracet fakt těžce. Těžce, netěším se na to. Máme tady location na focení aut číslo 2 a je to střecha OC6. Tady je to fakt fotogenický a zároveň tady můžete koukat i na letadla, jak přistávají. Topík. Musím taky říct, že hustě na to reagují lidi, protože furt někdo mává, usmívá se, děti jsou to úplně nadšený, protože samozřejmě je to červený kabriolet, takže je to fakt vykouzlí spoustu úsměvů, když jedete a je to fakt změna po městě jezdit něčem takovýmhle, než prostě když jste normálně zavřený vevnitř v autě. Fakt jakoby si to užívám. Normálně se cítím jak nějaký tajný agent. Pak. A musím říct, že přesto jsem si myslel, že vždycky jsem spíš na velký auta, čtyřkolky, SUVčka a tak dále, tak jsem se možná našel v něčem takovýmhle. Uvidím, ještě to nechám rozležet, ale fakt
jsem z toho ještě víc nadšený, než jsem čekal, že vůbec budu. Tak auto už je vrácený, já jsem zpátky ve svojí Ravce a chtěl bych moc poděkovat Toyotě a Lexusu za tady ten super zážitek. Bavil mě to ještě víc, než jsem čekal, abych tak celkově zhodnotil, tak fakt pro mě to auto bylo normálně 9 z 10, protože i přesto, že bylo rychlý a kabriolet a všechno, tak jsem to mohl úplně normálně řídit po Praze, vůbec jsem neměl strach a fakt bylo taky docela jako jednoduchý na používání, víc než jsem čekal. No, taky tady na tom kanále bude letos trošku víc obsahu s autama a já jsem jedině rád, protože mi to samotného dost baví, takže příště dost pravděpodobně bude nějaký obytňák nebo něco podobného a pojedeme na trip. Tak já se těším a doufám, že vy taky. Mějte se hezky. Ahoj.